Jdeme si zahrát 3 než 9 v nocí. 9 v nocí. Dun dun. Když tak nový tablet, tak můžete sledovat. A už tam jsem to načte, se ozvu. Jsem mi to načtel, takže se jmenuji Lucy 6767 jako 6767 7275, takže ty tady. Hrál jsem Brookhaven a tohle a já bych chtěla toto. Takže jdeme to zahrát a vydáme, takže se těšte. Když pak šátečku. Dobře. To je můj šáteček. Já chci jít sama. Já jsem takhle opřu, hele. A jak je na celý hospital. Ježiši. Musím jít. Je už bych mám asi klient. Help me, dej mi tam dvojku. Když skočím sem. Dobrý den, pane. Přijmu. A dneska musím jenom přijímat anomálie, ale v prvním dnu musíme, jo, to iPad. Musíme přijímat anomálie. Já mám kávičku. Na jaký vlastně jde pokoj. Na jedničku já si tady uvěřím toho pacienta. Samozřejmě nějaký děsík. Pojďtem. To tady napadne na přístroj a jsou to i děsivější, jo? Jdeme na další pacienty. Upsík, už tu máme dalšího. Tohle musí být normálně, že? Přijímáme i já se dívám na ten mít obal. Jdu si zase, jde na dvojku. Jdeme si tady udělat, aby potřebuje léky. Dobře. Potřebuješ tohle. Už jsem se úplně lekl. A jdeme si vyřídit dalšího. Pacoše, tady není pacoš. Musím zpět takhle, stejně to třeba není nějaký auto. Jo, tady je obchod, tady je zavřený a tady je to. Jo. Já mám pacoša. Co potřebuješ kapky do nosu, nebo co to je? Tady do nosu prostě do očí kapečky, protože čistě péku něčemu. Nám doktor, který nám odemče security a nám věcem. Já mám iPad, teď jsem si mega přála. Jakože stálo to 35 000. Mám 39 000, ne? Koho jsme zachránili? Jo, prostě jo, a jo. Mami. Prostě někdo to bude anomály. Neříkej.
Dva. Dvojice už jsou animální. Já se radši pamatuju. To je asi, je to tady bude. A uvidíme, on takhle vidíte to? No, to je hrozný, já ho protože mě puštají. Na kameře, jestli tam vůbec došel. Ale na 5. Takový poličon, nebo prostě kočka, nevím. 6-7 sanity mám. Dobře. Co tam bylo? Viděli jste to? Skalker to byl, skalker. Víte, prostě skalker, nebo... Jo, tak. Tam jsou oči. Kámo, tam jsou oči. Pilgram. Tady chce to a kapky. Tohle. Jo. Mi hej vždycky. Chci být rituál. Jo. Musíme udělat kontakt. Jinak znesl. Tady ještě to nebude spokojný. Koho? Ještě mi koho to teď prostě prosilo. Ježiš, to děláš. Takže pokud jste silnici. A další, jo, dnevíčku. Super, běž odejít si. Zazvonit. Jo, já si otevřelači. Badbent, já jsem úplně nahraju za chvíli. Já nevím. Ne. Tam nejdu.
I končím tuto hru. Teď zavřu a končím. Čau.